Přeju dobrý večer. Rovnou se ptám, vláda tedy, jak vidíme, reaguje na požadavky hejtmanů i opozice. Vy souhlasíte s návrhem na otevření maloobchodů? Tak hnutí SPD bylo jedinou stranou v parlamentu, která již popáté hlasovala aktivně proti prodlužování nouzového stavu, zatímco ostatní se na předposledním hlasování minimálně zdrželi. Takže my samozřejmě říkáme, aby se vláda soustředila na ochranu těch cca 20% ohrožených a rizikových skupin a udržení zdravotního systému, ale tu většinu 80%, ať vláda nechá žít a pracovat jen při základních opatřeních, takže ano, otevřít maloobchody, děti do škol, otevřít skareály a u těch maloobchodů přeci je logické, že si pohlídají ti majitelé obchodů či pracovníci, zdali tam mají jednoho nebo dva zákazníky na rozdíl od těch velkých supermarketů. Takže ano, otevřít. Jaké jsou vaše nejzásadnější připomínky k tomu zmíněnému pandemickému zákonu? Tak ty připomínky máme skutečně zásadní, protože vláda do toho pandemického zákona v podstatě jenom překlopila současný nouzový stav. A to je pro nás nepřijatelné. Proto zaprvé my chceme, aby sněmovna každých 14 dní musela projednat ty vládní návrhy a hlasovat o nich. Za druhé chceme, aby s jakýmikoliv vyhlášenými opatřeními vláda zároveň měla povinnost navrhnout kompenzace. To už jsem připomínkoval v loni na jaře a vláda to stále odmítá zapracovat. Dnes to funguje tak, že udělá opatření, lidé, firmy krachují, lidé přichází o práci, dostávají se do dluhu a až potom třeba po měsíci přichází kompenzace. A třetí naše připomínka, že každé opatření musí být řádně veřejnosti zdůvodněno, což také dneska není, protože na základě nouzového stavu tam správní hlediska nemusí až tak zdůvodňovat, ale právě proto my chceme, aby to bylo zdůvodněno a to je klíčové, aby to nebyly prostě pokus omyl a pak na to doplácí celá společnost. Vy už jste taky avizovali, že budete sbírat podpisy pro svolání mimořádné schůze, která by měla právě ten nový nouzový stav řešit. Podobný záměr oznámila taky KSČM. Už máte dostatek podpisů a prosím už jen stručnou odpověď. Tak my jsme začali sbírat podpisů, čekám dneska večer na odpověď KSČM, jestli se připodepíšou, čekám na odpověď ODSky. Piráti řekli, že jim to prodloužení nouzového stavu vyhovuje, takže se podepsat nechtějí na zrušení nouzového stavu. To samý řekla KDU-ČSL. Nehledě na to, já ve čtvrtek ráno navrhnu mimořádný bod právě na zrušení toho nouzového stavu, protože je to protiústavní, že vláda obešla sněmovnu a nechám o tom hlasovat ve čtvrtek dopoledne. Takže ve čtvrtek dopoledne se bude hlasovat o tom, zdali zařadíme tento bod a každá ze stran se může ukázat, jak to vlastně myslí a jakou má skutečnost. Tvář. Zítra mám o 3 hodin také setkání s panem prezidentem a bude to jedno z témat, o kterém s ním chci hovořit, o tom, že ten postup vlády je v rozporu s ústavou. Tomio Okamura, děkuji, že jste byl hostem Události. Nashledanou. Děkuji a hezký večer.